Já jsem překvapený, jak se jedná o rozpočtu. Ministr financí nebo ministrině financí není nadřízená ostatním ministrům. A ti ministři se tak tváří a jezdí s prosíkem na ministerstvo financí, pak vyběhnou, usmějí si a řekne, my jsme získali 250, 500 milionů, 1 miliardu, 1,7 miliardy. Tak to prostě není. Byla to jenom skutečně, jak bych řekl, letní folklorní sezóna. Úplně stejný průběh mělo vyjednávání o rozpočtu v loňském roce, kdy se taky nakonec zvýšily příjmy a tím pádem se zvýšily výdaje, což bylo i v letošním roce. Některé ty, abych se vrátil k té otázce, některé ty návrhy z MPSV byly úplně mimo realitu. Například v době, kdy je rekordní zaměstnanost a rekordně nízká nezaměstnanost, tak chtěli skoro další 3 miliardy na aktivní politiku zaměstnanosti. To jsou podle mého názoru úplně vyhozené peníze a pevně doufám, že v tom kompromisu, o kterém mluvila paní ministryně Schillerová, na tuto položku není vůbec nic, protože to by byly zbytečně a špatně investované peníze. Co ale platí, že ten rozpočet je špatný, protože má pořád deficit 40 miliard. Paní ministryně nic nenašla. Vždycky jsem slyšel, paní ministryně našla peníze. No to by mě zajímalo, kde je našla. Kdyby škrtla nějaké výdaje, zůstal by celkový objem příjmů a výdajů stejný jako v tom květnu, kdy to ministerstvo financí předkládalo do vlády, tak potom by paní ministryně něco našla. Takhle si jenom zvedli příjmy a kouzlo a najednou jsou další miliardy. Nikdo nic nenašel, vůbec ne paní ministryně, nikdo nic nikomu nedal, taky paní ministryně, všechno to jsou peníze daňových poplatníků.